Filipku, Pořádně, jak je to maminka učí, brádu na prsíčka. Brádu na prsíčka, Filánku. nadechneme se. A nadechneme se brádu na prsíčka. No, ne. Ne. A zvednout prdělku. Musíš na gaučíček tamhle. Jde o tvůj bod. Třeba Kamča už má 3 body. Ale je to pro něj bezpečnější, věř mi, znám ho. Ještě dál, brádu na prsíčka. To se nevejde, ne? Šup, jo. Šup. Pořádně. Kulka Filipek. Filipek udělal kutulu. Jo. Dostaneš kokínko za to. Filipe, Kokínko za to. prostě seber tam to Bezpečko. Kokínu. Náhodou byl dobrý, Filipe. No. Já dostanu kokinu. Náťa. Řekni vyjmenovaná slova pomal. Mít. Myslit, mílit se, myš, mys, hlemíš. Smíkat, zamykat, dmíchat, nachomítnout se. To myš. Dobrý, já nevím, já to nemám jak... Já taky nevím. Splněno, ano. Mys, to jsem říkal. My jsme hlevíš říkali. Jo. Tak, Takže splněno, výborně. 3 body. Volina? Zaspívej hezkou písničku. O, to máme. Ale I básničku. Emičko. I básničku. Ne, Ne, nebo básničku. nebo básničku. Poslouchej, ale ten přednes musí být takový, jak já ti to učím já, jo? Včetně ručiček, jo? No, jak veliká Afrika. Víš, jak myslím, že mě bolí srdce, které z břicha umí běhat. Takže pro hluchoněmý, jo? Tak onem. Jo, pro hluchoněmý básnička, Jo, Jo? to dělám. Skáka. Ne, vykašli se na debilní skákal, pesal, prší. Tak jsi hodně hloupá. Jsem nesplnila, no. Něco No nesmí- počkej, já no, něco něco na- moment. To, s čím jsi soutěžila teď na té soutěži? S básničkou. No, tak jí řekni. To je hodně těžký předvádět. Emičko, tak to zkus, snaž se. Dej ti o 2 body. 1, 2 a... Jenom upozorňuji, že kdo prohraje, musí si holým zadkem sednout do sněhu. Já už jsem dneska to udělal. No, počkej, jak já... Ne, čekám. Počítám do 5. 5, 4. Byla jednou jedna kukla a ta kukla pukla. Musíš ukazovat to. A ta kukla pukla. Takhle jako. Tak dělej jenom. Jak se bojíš. Byla jedna kukla No, a ta kukla. pukla. Jak je to dál? Dělej. Vyletěl na ten svět. Svět. No. Neradí. Neradí. No dál, Emičko. Kremička. Motýl, krásný jako květ. No. To je všechno? Ne. Kotka ho včelička, udivená celička. I co ty jsi za stvoření, vypadáš jak kytička. Motýlek jí ale řek, což kytička lítá, lítá. Já jsem přece motýlek. Krásný. No. Takže moment. Jestli to dobře rozumím, tak máte všichni 3 body, jo? Tím pádem musíme udělat nějaký rozstřel.